První otázka je oblíbený film Ládi Krejčího. Za A je tam Kurva hoši guten Tag, za B Jáchyme hoď ho do stroje, za C Harry Potter. Já si myslím, že to bude Jáchyme hoď ho do stroje. On je takový uchylný na tyhle ty klasiky a já trošku taky. Láďo, tady jsem zvolil Jáchyma, ať ho hodí do stroje. A píšeš to dlouhý, tak to vypadá, že jsem se trefil. Správně. Druhá otázka je vysněné auto. Za A je tady Porsche, za B Ferrari, za C Mercedes-Benz. Myslím si, že to bude Porsche. Zvolil jsem Porsche Carrera 911. Kubo, opět správně. Ano. Značka oblíbené zmrzliny. A už to vidím, tady za A Algida, za B Häagen-Dazs, za C Polárka. Tak tam je to jednoduchý, za B Häagen-Dazs. Zvolil jsem Häagen-Dazs. Možná bych zvolil i tu s karamelem. Správně, opět. A napsal jsi to dobře? Häagen-Dazs se zve? Jo, jo. Tak píšeš? Ne, přehláskovaný a double A. No, tak to budeme. Ne, v klidu, v pohodě. Velikost nohy, jo. Za A UK8, za B UK8,5, za C UK9,5. Já si myslím, že za B, že je to 8,5 UK, že má nějakou, no to je jedno, nebudu to přepočítávat radši. B 8,5 UK je správně. Jo, to mám radost. To je dobrý, ty vole. To bude těžký, ty vole. Když odpovíš na všechno dobře. A značka hodinek, Calypso za A, za B Citizen, za C Perelet, tak má hodinky Perelety. Tak si myslím, že to budou oni. Tak ty Perelety vím, že máš. A že máš rád, tak si myslím, že to byl Perelet. Správně. Ano. Nejhezčí holka na základce pro oba. Ježišimaria. Adéla Školová, Tereza Beníšková a Veronika Prokupková. Asi Verče, když všechny tři tam byl trošku takový problém s tím. Koho nakonec volit, a myslím si, že jak znám Láďu, tak vybral nakonec Verču. Tam všude bylo nějaký úskalí, kterým jsme nějakým způsobem proplouvali, takže nějaký určitý moment vždycky nějaká byla ta pravá, ale ve finále si myslím, že ty jsi vždycky... Jo, já ne, já pro jsem... Pro oba. Samozřejmě pro oba, ale vím, že se vždycky spíš překlánil k té Verče Prokupkový, která nakonec... Ano, je to ona. Tím taky zdravíme. A i ostatní hoď, který byli moc hezký. A teďka už se moc nevídáme. Myslím si, že je to škoda, že vždycky to... Samozřejmě teď už jsme všichni dál, máme své rodiny, vztahy, ale... Můžeme pokračovat. Já se k tomu nechci vyjadřovat. První otázka. Nejoblíbenější film A. Pretty Woman, B. Hříšný tanec, C. Titanic. Tak tady je to na 100% Hříšný tanec. Protože Brávovi se vždycky líbila Babyna. Tam jsem zvolil, Kubo, Bčko, Hříšný tanec. A já jsem uvedl důvod. Jsem hříšnej tanečník. Říkal jsem, že ti líbila Babyna vždycky. Ne, Baby nebude sedět v koutě. První auto. Za A Ford Mondeo kombi, za B Škoda Octavia kombi, za C Fiat Punto. Tady jsem si taky jistý. Je to Ford Mondeo kombi. Tam jsem zvolil Ford Mondeo kombi. Mám napsat C nebo K? Takže už víme, že to nebyl Fiat Punto. Tam bylo. Nejoblíbenější český fotbalista. Za A Libor Sionko, za B David Lafata, za C Jiří Novotný. Tak myslím si, že to je Jirka Novotný, tedy Cčko. Jirka Novotný. Co? Jirka! Jo, je to tam. El Capitano. El Capitano. Nejoblíbenější zahraniční fotbalista. Za A Thiago Silva, za B Vincent Kompany, za C
Lionel Messi. Tak tady bych si úplně zas tak jistý nebyl. Tady bych volil mezi Ačkem a Bčkem, tedy Thiago Silva, Vincent Kompany. Tam jsem zvolil Vincenta. Co, řekni. A přece jenom Lionel mě posledních dvou, tři měsíců. Ne, vždycky. Zase správně. Vincek. Jsem dobrý. No, nevím. Jak dlouho je ženatý v měsících? Tak tady za A 20 měsíců, za B 21 měsíců, za C 22 měsíců. Tak tady jsem trošku v panice. Zkusím za B 21 měsíců, ale jistý si nejsem. Za B 21. Jak jsi to zvolil takhle, ty vole? Je to správně. A kdo mu šel za svědka, šestá otázka. Tak to jsem byl já. Kdo mu šel za svědka? To jsem já. Tam nebyly možnosti, takže tam jsem to prostě musel uhádnout. Tak. Já jsem ani neměl možnosti, když jsem se ženil, víš? Vyhrál to Laco Špageta.